Dobrý den. Názory CZ jsou zpět. Ano, přesně tak. Rozhodl jsem se po roce opět natáčet názory. Kolik utrácejí lidé za vánoční dárky? To se dozvíte právě teď. Tam vidím jen sebe v té kameře. Maximálně 2000 korun. Dohromady. A už máte všechny nakoupený, jo? Ještě A ne, už to nám zbylo asi 3. A kolik jste teda už utratili? Tak kolik milionů? Milionů, ne? Nastřelte. Pár tisíc, no. Jo, tak to je ale kolik? Jako? Pár, to jsou 2, tak kolik? No, to je víc. Takže 3, tak 4, 5. Kolik 5 a teď jsem zjistila, že maminky košile stojí 2 a bude to ještě naskakovat, takže takových 9 možná. Jo, tak a pak ještě miliony pro vás, ne? No, tak jo, tak děkuju. Můžu na otázku? No, malou otázečku, jestli můžeme. Nebojte se toho. Máte nakoupen vánoční dárky? No, to je, neumí česky, trochu, jo. Trochu, ale dárky máte? My vám rozumíme. A dárky máte? Dárky nějak si, Nakoupen na Vánoce. Slavíte Vánoce doma? no. A dárky dáváte si mezi sebou? Ty nezumí. Nerozumíte? Jo. Takže nevadí, mějte se. Ty jo, utratil jsem, já nevím, tak 2000. A máš to nakoupený všechno už, jo? No, jasně mám. Takže žádná benzínka 24. večer, jo? Tak jo, tak děkuju. Mám na vás otázku? No, říkejte. Takže máte nakoupeno vánoční dárky? No ještě ne. A plánujete to nakoupit určitě? No určitě A něco. kolik tak utratíte? Máte připravený peníze určitě. Jsi je nepoznal, tak je to Honza Afterwork, jo. Nevím, to je takových, nevím, 5 kilo 5 kilo. maximálně. 5 kilo. A co, už máte tady vybráno jako hezký dárek třeba pro mamku nebo tak? No, pár dárků tady mám. Kažte, ještě na kameru. Tady, No jo, kamen. Pirit. Pirit, to je přesně ono. Budeš to, vole, já to neviděl. To bych si taky chtěla dát mamce, ale na to nemám penízky, no. No levnej za 30 korun. Na 30 korun pirit, jo, dokonce, no to vypadá jak zlato, to je pěkný teda. To tam nevidíme. Tak jo, děkuji moc. Můžu se zeptat, kolik už jste utratili letos za vánoční dárky? No, já se vejdu do tisícovky se všema. To jste skromná. Nekoupili jste teda ještě, jo? Jo, pro sebe těch 7 000. No, tak to chápu, jo. Takže benzínka 24. večer to jistý, jo? Možná, no, vidím. Děkuju moc. Když jste utratila tak za dárky, Nevím, já jsem to nepočítala. tak si blížně nevíte? Nevím. A máte nakoupeno všechno? Ne. A takový jako ten nejúspěšnější dárek, který se nejvíc vážíte? Takový jako třeba Chci hokej pro kluky. takový pro kluky. Tak jo, děkuji moc. Mějte se, na skle. Pojďte sem, nám něco potřebujeme říct. Chceš na něco zeptat? Jste koupili vánoční dárky rodičům? No, Kolik Jo. jste Kolik jste utratili? Tak 100. 500. Jo, co si koupil tátoš vejkačky? Ne, asi hoňavku. Jo. Smrdí hodně, jo. Ne? Tak jo, tak díky. Nebojte se. Podle toho jakou? Tak jak, co jste už nakoupili vánoční dárky? No, teď jsme právě na nich byli, ale nemůžeme jít čau, nemůžeme jít sehnat. A kolik si tak utratíte přibližně? Ale hodně. Hodně? Tak kolem 4000 asi. Miliony? 4 000, jo? No, já tak všechno. Všechno? No. No. Počkej. Dobrý, pane. Můžeme se vás na něco zeptat? Ty panení, vole. Kolik si utratil, vole, Béďo, za vánoční dárky už? 35 korun. Kolikže? Blíže na kameru? 35 korun. 35 korun. A žiletka už se ti líbí, jo? Si holí kous, jo? No měl byste se ho holit, asi neholí. Jsi zarostlý hrozí, jo? A otázečka. Nakoupil jste vánoční dárky už? Cože jo, dávno. A kolik jsi tak utratil, tak přepočtu? Už tak 5-6 tisíc. 6 000. A jaký exkluzivní dárek, jako který se nejvíc vážíte, který jste No koupil? za 6 tisíc nemůžeš koupit nic exkluzivního, ne? Když máš 6 tisíc, to No, ne. no tak jako, ale jaký dárky, jako, který máte jako, tak který se nejvíc A na vážíte? co to kusíte? To je na výzkum na net. Na výzkum, no. Poukázky na holiči, manželce a takový. Kosmetika dárky. Jo? Děkuji moc. Děkujeme moc. Tak to je ode mě pro dnešek všechno. Čau.